Tradice se předávají z generace na generaci. Dřevěné chalupy, výrobky řemeslníků a paličkované šaty. Už jste někdy slyšeli příběh o člověku, který samou láskou vypaloval železo? Milí diváci, sledujete cyklus Společné dědictví, který pojednává o polsko-českém pohraničí. V dnešním díle se seznámíme s tradicemi tesanými do dřeva, lidovými zvyky, ale také s historií míst naplněných až po okraj nostalgií a starým řemeslnickým náčiním. Zblízka si prohlédneme lidové kroje, naučíme se paličkovat a také ochutnáme domácí kuchyni. Vyrážíme! Sledovali jsme nit až ke Klubíčku a právě tak jsme se dostali na místo, jehož řemeslnická tradice a kořeny sahají až do 18. století. Překročili jsme práh dřevěného tkalcovského domu v Bílsku Bělé, v němž se dnes nachází muzeum. Před mnoha lety zde bývalo obydlí a dílna soukeníka Antonyho Polončika. Po válečném období patřila budova Viktoru Polončikovi, který se jí coby poslední majitel rozhodl darovat městu. Podmínkou bylo, aby objekt posloužil kulturním účelům, takže zde vzniklo muzeum. Interiér domu je rekonstrukcí vnitřního zařízení z doby na přelomu 19. a 20. století. Skanzen pštinského venkova najdeme ve východní části památkově hodnotného Pštinského parku. Na téměř 2 hektarech je tu shromážděna řádka dřevěných staveb, které návštěvníkům nabízejí průřez místní lidové architektury. V historických chalupách jsme obdivovali řemeslnické nářadí, žebřiňáky, nákladní saně, nábytek i elegantní kočáry. Nejstarší stavbou je zde dvorský špejchar z Čechovic. Minout bychom však neměli ani další pamětihodnosti. 8bokou stodolu z Kryr, chalupu z Gržavy a mnoho jiných. Dá se před deštěm schovat pod krajkový deštník? Máme před sebou paličkový svět, kde se všechno proplétá po svém. Lidoví umělci s nebývalou precizností mají v rukou víc než pouhé háčky k paličkování. Rafinované a fantaskní vzory jsou vždy také výsledkem mimořádného talentu. Nacházíme se v centru Koňakouské krajky, kde se před námi otevírá svět tvarů a struktur, jehož historii vytvářeli zruční lidoví tvůrci. Opracování železa je potřeba vysoká teplota a právě začátky kovárny v Běnkovicích se pojí s vroucími city, které vůči sobě chovali Janek Socha a jeho krásná vyvolená. Janek coby voják proléval krev a pot v armádě Jana III. Sobieského a netušil, že to je pro něj vlastně výhra. Když tábořili v Ratiboři, povšiml si děvčete mimořádné krásy. Každý je strůjcem svého osudu a jelikož byl Janek kovář, založil si v Běnkovicích kovárnu. Zahájil tím zdejší dlouhou tradici řemesla předávaného z generace na generaci. Etnografický park Živěckého regionu ve vsi Slemieň je nejmladším skanzenem na území Polska. Návštěvníkům nabízí 6 hektarů plochy plné historických staveb, z nichž každá v sobě skrývá jiný příběh. Kráčíme-li po dřevěné podlaze v interiérech malebných budov, můžeme obdivovat rekonstruované vnitřní zařízení zaměřené na různé aspekty života zdejších guralů. Vzpomínky na válku se ukrývají v selském statku s obytným stavením z 19. století. Uchvátila nás také půvabná chaloupka bylinkářky nebo maloměstská lékárna. Naši cestu po dřevěné sakrální architektuře zahájíme v katolickém kostele svatého kříže v Pětrovicích Velkých. Kdyby se tento svatostánek jednoho dne rozhodl, že se změní v člověka, nepochybně by to byl polyglot. Mše se tady totiž slouží v polštině, němčině a češtině a chodí sem na ně množství poutníků. Další zastávkou na naší trase je kaple svatého Jana Nepomuckého v Lubomi, kde nás obzvlášť upoutaly dveře v gotickém stylu. Nakonec jsme si nechali kostel svatého Jakuba ve Ščírku, vystavěný v 18. století.
Vydali jsme se po stopách nostalgie až do chlebové chalupy ve vsi Gorky Malé, která leží nedaleko Skočova a Brené. Prý tu působí tajemné magnetické síly, které přitahují vzpomínky starších návštěvníků na život před lety. Zajímavosti ze života včel, informace o zařízení domu nebo seznámení s procesem výroby másla, síra či pečení chleba. To zdaleka není všechno. Nakonec nás tu totiž čekala degustace vlastnoručně vyrobené speciality – chlebových placek zvaných podplomiky, se sádlem, medem nebo domácí obilnou kávou. Doufám, že se vám putování po stopách lidových tradic líbilo. Šetřete ovšem síly, protože už v dalším díle se vypravíme na koňské dostihy do Pardubického kraje. Navštívíme hřebčíny a stáje, ale budeme také hledat podkovu pro štěstí. A nezapomeňte sledovat náš kanál, pokud nechcete propásnout další díly našeho putování. Na viděnou!